Málo kdo by typl, že plná hloupost svého promiň, že dýchám videa, ale povedlo se! Prasákem týdne se stává Miluška Věneček Matoušová, která tentokrát radí všem ženám vykašlat se na prevenci rakoviny. Jasně, mamograf všechno nevyřeší. Samozvaná studánka lásky to ale jako vždy přežvíká po svém. My na žádné preventivní prohlídky nechodíme a chodit nehodláme. Víme, že tohle prevence rozhodně není. Obzvlášť by mě ani nenapadlo, a to i v době, kdy jsem o celostním zdraví měla jen mlhavou představu, jít si nechat zmáčknout prso mamografem. Ostatně Ivan by mi to nikdy nedovolil. Miluši, to by ostatně manžel taky nikdy nedovolil, tak co byste tam lezli vy? A na čípek a střeva se vykašlete taky. Nejlíp přece rozumíte tělu vy sami, a kdo neuslyší nádor růst, ten by měl absolvovat pár kurzů. Tohle už ale nejsou jen nějaký vaginální ezotanečky pro oběti domácího násilí, tohle je ty vole hazard s lidským zdravím, stejně jako léčba rakoviny projímadlem. Kdyby u Matoušů jeli víc svůj program Žena je láska a míň o tom jenom kecali, neměli by čas točit tyhle debilní videa. Je to pravda.